Tak na tohle už jsem se vysloveně těšil. Je to taková nová značka, ale samozřejmě se dá tušit, že je vyrobená firmou Barkliver. V současné době asi jedním z nejlepších výrobců nožů, aspoň těch větších outdoorových. Tohle je takový bový, neobvyklýho tvaru. Tady je to trošku rozmatlaný z toho, jak se dělalo logo. Já to nemůžu leštit zákazníkovi. Předpokládám, že si to vyleští sám, nebo neměl by to být žádný problém. Nádhera. Velice neobvyklý pouzdro. Je zajímavý. Ale šikovný.